Velmi rádi bychom zde přivítali především pana prezidenta Václava Klause. Dobrý večer. První večerní program letošního jubilejního festivalu Janáček a Luhačovice byl výjimečný, a to nejen tím, že na něj 11. července dorazil mimo jiné i ex-prezident Klaus z Chotí. Letošní jubilejní festival Janáček a Luhačovice je opravdu trošku odlišný od těch minulých, protože jeho výjimečností je to, že jsme do programu letošního festivalu zařadili právě poprvé v historii festivalu operu. To Janáčku festival, tak se jedná o operu Leoše Janáčka a její Pastorkyně. Operu předvedlo Slezské divadlo Opava. Ale právě s Luhačovicemi má tento kus hodně co dočinění. Tato opera má taky velmi blízký vztah k Luhačovicím, neboť velkým propagátorem Leoše Janáčka a takovým člověkem, který mu dopomohl k uvedení této opery v Praze v Národním divadle v roce 1916, byla právě Marie Kalma Veselá. A čím se kulturní buditelka, básnířka, pěvkyně a manželka prvního ředitele Luhačovických lázní tak zasloužila? Manželka doktora Františka Veselého, kterou se seznámil Leoš Janáček v roce 1908 v Luhačovicích, se snažila až do roku 1916 umluvit a přesvědčit ředitele Národního divadla v Praze Karla Kovařovice, aby tuto operu zařadil do programu Národního divadla. Tuhle paličku jsem dostal od té jedné. Posluchačům nabídl 25. ročník festivalu Janáček a Luhačovice samozřejmě kromě opery také řadu dalších hudebních lahůdek. Hudby milovní hosté se mohou těšit na 4 další úžasné koncerty, kde se představí vynikající interpreti, kteří koncertují na světově proslulých pódiích. Prvním z nich bude v úterý hoboista Vilém Veverka, který se představí s Janáčkovým komorním orchestrem a jejich koncert bude v kostele svaté rodiny. Ve středu se můžeme těšit na večer operních árií a duetů. Opět po 5 letech k nám přijala naše pozvání paní Eva Urbanová, která si tentokrát přiveze hosty. Jejím hostem bude slovenský tenorista Peter Berger a potom moravské klavírní trio. Ve čtvrtek bude patřit večer klavírnímu koncertu. To přivítáme excelentního klavíristu Ivo Kahánka, který je druhým klavíristou z České republiky, který po Rudolfu Firkušném koncertoval s Berlínskou filharmonií. No a v pátek se můžeme těšit na Ladislava Špačka, který se představí s komorním orchestrem Czech Virtuosi. A Josef Špaček patří k těm top umělcům té mladé současné generace. Maličko, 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 ma
může z toho zamlít. Pošlete pro posledničku, ať jde hodit.